Vás vítám u představení naší nové značky, která se jmenuje M-Detailer. Je to ryze česká detailingová profesionální autokosmetika vyráběná v Čechách. Startujeme pouze se 6 produkty, protože dalších 6 je v laboratoři. Já jako profesionál chci být si opravdu jistý, že všechny ty produkty, které vám dám, budou jednoduchý na práci a nebude nám to dělat nějakou neplechu. Čeká nás I'm Glass, tudíž čistič skel, I'm Shampoo, což je šampon, který lze použít jako snow foam nebo i pro kontaktní mytí. I'm Iron, což můžu upřímně říct, že to je jeden z nejsilnějších ironů na trhu. Máme svoji vodu do ostřikovačů zimní, máme tam I'm Interior, když ti nateče do elektriky, tak tu elektriku nezničí, protože je nevodivý. Máme tam I'm Prewash, vysoce účinný předmytí, který je pH neutrální, ale zároveň v sobě obsahuje iron. A protože jsme mysleli na celé spektrum našich zákazníků, což může být hobík a zároveň profík, udělali jsme 4 velikosti balení. 100 ml, půl litrovku, litrovku a pro profíky nebo i pro hobíky 5 litrovku. Takže pokud chceš velkou obchodní spolupráci, tak se ozvi na náš e-mail, který je zde, jmenuje se to b2b@imdetailer.cz.